největším objevem lidského rodu, zároveň s kolem, pluhem, lodní plachtou, chlebem a vínem, je kniha. Jsme zde jen na chvilku, ale písmem žijí naše myšlenky na věky. Slova vědců jako Josefa Jungmana i básníků jako Jana Nerudy shrnuje známá klasická moudrost Litera scripta manet. Ano, co člověk napsal, přetrvalo. A napsané se rozšířilo světem, když mohlo být i vytištěno. V Evropě 15. století nebylo mnoho měst, kde se tisklo, a přitom jich tehdy bylo 6 na našem území a byl mezi nimi i Bimberg. Někdy mezi rokem 1483 až 1484 se ve Bimbergu usadil mistr černého umění, jak se tehdy tiskarské řemeslo nazývalo, Jan Alacraf. Kromě dvou latinských spisů tu vytiskl i první kalendář v českém jazyce. Autorem této minucí, z latinského minutio sanguinis, rady, v které dny je nejlépe pouštěti žilou, byl učený vavřinec z Rokycan, příští rektor Pražské univerzity. Prvotisky Jana Alacrava chová dnes památník národního písemnictví jako vzácnou památku z počátků dějin českého tisku. Bimberg byl krátce před Alacravovým příchodem povýšen králem Vladislavem II. Jagellonským na město. Mohl se opevnit hradbami a také svobodně zřídit cestu. Po ní procházelo zboží z Bavor do Čech a nazpět. To byl počátek hospodářského i kulturního rozmachu města. Každé z prošlých 5 století se zapsalo do dějin Bimberga, ale nejvýrazněji ho poznamenala teprve naše doba. Přesto se moderní Bimberg neobrací zády ke své minulosti a tradicím. Vzorně se o ně stará. A víme, že jednou z nich je tu i tradice dobrého řemesla sazečského, tiskarského a knihařského. S tím bývalým černým uměním má dnes už málo společného. Všichni, co slavnou tradici dnes naplňují, mají ale se starými tiskaři stejnou touhu. Podpořit krásu slova krásou tisku i vazby. Tak tu vznikají výrobně mimořádně náročné bibliofilské tisky či malé kolibří knihy. Malé klenoty poezie se tu opatřují dnes už ojedinělou koženou vazbou. Každá 6. kniha našeho trhu vzniká ve Bimbergu. A přesto si tu dovolí ještě dnes ruční práci. Při výrobě knihy by se nám zdálo nemorální podlehnout jen ekonomickým hlediskům. Říká inženýr Václav Hrách, ředitel tiskárny Stráž ve Bimbergu. Nikdo by nám jistě nezazlíval, kdybychom se věnovali jen běžné výrobě, tak jako všude jinde. Ono ale něco zrušit, to je strašně snadné.
Vrátit se však později k tomu, to už je horší. A představit si výrobu knih bez bibliofilí, bibelotů či miniaturních knih, to snad ani nejde. Těší nás, že jsme jediní v republice, kteří takovou práci, či spíše umění, ještě dělají. Vycházíme přitom z tradice, kterou naše řemeslo, zejména tady, ve Vimperku, stále ještě má. Od krásných a pečlivě vypravených knížek malých nákladů a bibliofilských tisků vede samozřejmá cesta ke zvyšování kvality celé výroby. Všechna naše nejvýznamnější nakladatelství tu tisknou své knihy. Moderní výroba knih vyžaduje výkonné technické vybavení. Bezpečlivé práce člověka by ale bylo málo platné. Stejně jako dřív se na ní podílejí všechny tři profese: sazeči, tiskaři i knihaři. A tak ani prostá učebnice nestojí ve vimperské tiskárně stranou snahy rozšířit pojem krásná kniha do všech oblastí knižní tvorby. To nezůstává bez odezvy. No tady jde zejména o velké dílo ilustrátorské a to není jenom výtvarný doprovod, je to i svým způsobem filozofický doprovod. Já myslím, že teda Odeon tady letos má vynikající kolekci knih o umění, která tvoří takový krásný celek. Když začneme touhletou o současném českém a slovenském umění, Zasloužilý umělec profesor Hegar s doktorem Kneidlem posuzují v Památníku národního písemnictví knižní tvorbu minulého roku. Pokládám to vydávání těch bibliofilí za největší počin, které jsme v posledních letech dosáhli. Tvoří nám zároveň, řekl bych, kritéria pro tvorbu krásných knih vůbec. Oba jsou členy poroty, která hodnotí ediční práci nakladatelství, výtvarníků a v neposlední řadě i tiskáren. Natchnout vimperskou stráž k té účasti. Dřív se pohybovali většinou v tiskárnách pražských a nutno říct, že ten Vimperk odvedl skutečně vynikající práci. K poslání Památníku národního písemnictví patří i péče o současnou knižní tvorbu. Proto Ministerstvo kultury spolu s Památníkem každoročně vypisuje soutěž o nejkrásnější knihu. Tak je i letos oceňována spolu s mistry knižního umění i práce desítek bezejmenných dělníků tiskáren. Bude uložena mezi poklady národního písemnictví pro další nástupce slavné tradice českého knihtisku. V nich je totiž obsažena i budoucnost české knihy. Žádné řemeslo se neudrží na vysoké úrovni, nemá-li zázemí v mladých lidech, říká ředitel inženýr Hrách a dodává. Potíže se získáváním nových pracovních sil, nových učňů, ty u nás nemáme. S touto skutečností také vstupujeme do našeho 500letého jubilea knihtisku ve Vimperku. Snad je to tím, že se tady sazečské, tiskařské i knihařské řemeslo, to bývalé černé umění, dědí v rodinách z generace na generaci. A snad je to i v lásce ke knížkám. Bez ní by totiž krásná kniha asi nevznikla. Vždyť v její kráse je ukryta i touha člověka, aby navždy přetrvalo, co napsal.